Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešní pořad nad dopisy posluchačů právě začíná. Před několika vteřinami skončil skvělý pořad kolegyně Ivety Bart Richtaříkové, o který byl věnován událostem v takzvaném srdci světa. Protože podle geopolitiků ten, kdo chce ovládnout svět, musí ovládnout dvě centra. Za prvé, aby se dostal na východ, musí ovládnout střední Evropu. A za druhé, musí ovládnout tzv. srdce světa, a to je právě Blízký a Střední východ, kde jsou kromě Venezuely největší zásoby ropy. A právě o tomto srdci světa byl teď v poslední době se neustále hovoří. Pravda, na našem mainstreamu, protože já nesleduji zprávy v televizi, jenom na internetu sleduji mainstream, tak tam se splnila spravodajská pod, řekl bych, povinnost tím, že tam bylo ohlášeno, že došlo k zabití na základě rakety nebo zásluhou rakety vypuštěné z bezpilotního dronu muže číslo dvě Iránu generála Kásima Sulejmanýho. A jinak se o tom nehovoří, neglosuje. Já vám jenom řeknu jednu věc. Já jsem se podíval na zahraniční weby. A jestli pak víte, to je akademická otázka, já na ní odpovím, Která, které, který termín je v současné době na internetu vyhledáván naprosto nejvíce. Za poslední tři dny tento, tento termín vyhledalo na 40 milionů uživatelů internetu. Ten termín zní třetí světová válka. Já se nedomnívám, že vražda, protože nic jiného než sprostá vražda, to nebyla, takže vražda generála Kásima Sulejmanýho povede, k vypuknutí třetí světové války. Samozřejmě po dalším a dalším jednání a provokacích a tak dále. Vzpomeňme si jenom na vznik první světové války, kterou rozpoutalo, rozpoutala vražda následníka Habsburského trůnu, rakouska uherska Ferdinanda do A ta válka přišla velice rychle. Já se nedomnívám, že tato vražda vyprovokuje v nejbližších době a vůbec jsem přesvědčen, že nevyprovokuje třetí světovou válku. Myslím si to na základě faktů, které jsem si zjišťoval. Tak za prvé, okamžitě potom, po té vraždě generála Sulejmaního vydala oficiálně čínská strana komuniké, ve kterém nabádala ke klidu. A k uvážlivému jednání. To znamená, že ani Čína není příliš nakloněná vrhnout se do této globální katastrofy, která by s největší pravděpodobností zničila svět. Stejně tak další velmoc Rusko. Ani o tamtud se neozývaly hlasy, které by nějakým způsobem vyprovokovávaly a eskalovaly toto napětí. Ale to už je svízlivá politika skvělého státníka Vladimíra Vladimiroviče Putina. Co se týče vraždy Kásima Sulejmányho, tak já se domnívám, že Donald Trump střelil kozla. Tento termín znamená, že si pohoršil. Ono to má ještě, ještě další ekvivalenty v českém jazyce, že si nas dobot. Ale tady se používají slušné výrazy, tudíž střelil kozla. Ono mu to uškodilo. A proč? Protože nalétl, podle mého názoru nalétl, ale můžu se mýlit, prosím vás, nejsem obeznámen ze vším, jako nikdo nemůže být obeznámen ze vším, ale on nalítnul v podstatě na zákulisní machinace a manévrování Deep State. Vysvětlím proč. Je lze očekávat. A já to očekávám, že po třídením oficiálním iránském smutku se budou připravovat a už se jistě připravují odved. Nevím jaké, to neví nikdo, kromě nejužšího iránského vedení. Ale protože se objevily hlasy, že Donald Trump, prezident Donald Trump vydal příkaz k zabití. Mimochodem, ten dron se řídil z Nebrasky. Tam byl jeden operátor, který ho řídil a o tuď odpálil tu raketu, která zabila nejenom generála, iránského generála Sulejmanýho, ale i vysokého vojenského spolkovníka irácké armády a další představitelé. To znamená, že to byl útok na samou podstatu toho srdce světa, Irán, Irák. A Kongres Spojených států už vydal prohlášení, že prezident jej nepožádal o svolení k tomuto válečnému aktu. A co to znamená? Podle mého Irán sáhne k opatřením odvetným. Nemůže nesáhnout, protože pokud by to neudělal, tak by ztratil vedení Irán, iránské vedení by ztratilo před svými desítkami milionů voličů a obyvatel tvář. Takže sá. A já se osobně domnívám, že ta odveta bude stejně spektakulární, jako bylo, ono, jako bylo spektakulární zabití veditele tajných služeb jednotek armády nebo, nebo jednotek sud A Trump to ví. Proto prohlásil téměř okamžitě, že má vytipováno 52 cílů Iránu, včetně kulturních památek, což je barbarství nejhoršího zrna. K tomu se vrátím ještě, jestli si vzpomenu. A okamžitě by následovaly útoky na těch 52 cílů. Iránské raketové vojsko je uvedeno do válečné pohotovosti, to znamená nejvyšší pohotovost s tím, že jsou z těch tří knoflíků, které uvádějí do provozu rakety, tak jsou dva v podstatě už mačknuté. A teď tomu hlavnímu. Spojené státy, Deep State, to jsou ti, ti šedí, kteří jsou za veškerou administrativou, kteří řídí Spojený stát, tak to připravili velice dobře. Protože musíme si uvědomit, že rok 2020 je volebním rokem ve Spojených státech amerických, kdy prezident Donald Trump bude usilovat o znovu zvolení do funkce prezidenta státu. Mělo by k němu dojít, k těm volbám by mělo by dojít letos v listopadu. A teď, pokud Irán sáhne, a já jsem přesvědčen, že sáhne, a budou umírat američtí vojáci, všichni tito mrtví američané, půjdou na vrub Donalda Trumpa. Jen a pouze Donalda Trumpa. Nikoliv na vrub Pentagonu, válečných jestřábů, kteří zatím stojí. Nikoliv na vrub Kongresu nebo Senátu. Ne, pouze na vrub Donalda Trumpa. A navíc, jakmile zemře první, desátý, Americký voják, americký občan, a zemřou, tím jsem si dís. tak to jenom posílí snahy o odvolání prezidenta ještě v tomto roce a před prezidentskými volbami. Impeachment. A proč? Protože pokud by k impeachmentu došlo a prezident Trump byl odvolán, tak nemůže již znovu kandidovat. A o to tady šlo. A proto jsem říkal, že prezident Donald Trump střelil kozla na místo Jelena. Nevím, co ho k tomu vezlo. Nemáme k tomu veškeré žádné podrobnosti. Nicméně už jsem zaslechl, nebo přečetl jsem si takové, jestli jsem to dobře přeložil, možná jsem se to spletl, nejsem tak, tak zběhlý, tak iránská strana prohlásila, že ta odveta bude muset být opravdu velká aby to bolelo spojené státy stejně, jako bolí vražda generála Sulejmanýho iránský lid. A tak se domnívám, že může klidně dojít k potopení letadlové lodi v Ománském zálivu, nebo že může dojít k raketovému útoku na nějaký hlavní nebo velký objekt ve Spojených státech. Dokonce si vytipovali, Iránci osobnosti, které by za smrt ho měli zaplatit. Ty osobnosti jsou Donald Trump, Eduard Macron, Angela Merklová a teď mi to poslední jméno vypadlo. Eh, nevím, myslím, že je tam ještě jeden. Já se nedomnívám, že by Irán měl tak dobré tajné služby, jako má Mossad, že by se to mohlo podařit. Nicméně, potopení letadlové lodi je v jejich silách. V jejich silách je i zaminování hormuzského průpravu. Tím pádem by to ekonomicky velice, ale opravdu velice postihlo i samotné spojené státy. A tak je jasné, že tímto činem, touto vraždou, si Donald Trump v tom ten svůj volební rok vůbec dobře nezačal. A jestliže jenom poslechl rady a poňoukání Deep State, které, který chce ovládnout svět, který chce ovládnout srdce světa, tedy Blízký a Střední východ, tak Irán je poslední baštou odporu. Pro Irán nebyla až do dnešního dne největším nebyl, největším nepřítelem nebyly spojené státy. Byl to Izrael. Izrael už řadu let usiluje o zničení Iránu. Izrael jako ozbrojená pěst Spojených států tam provokovala hodně, ale hodně dlouho. A v podstatě ta cesta generála Sulejmanyho do Iráku, tak ta v podstatě byla mírovou. Tam se jednalo, na té konferenci se mělo jednat o, o situaci v celém regionu po porážce islámského státu, džihády. A tehdy udeřili právě ty, ten, udeřil ten dron. A já jsem přesvědčen, že tato cesta se uh, utajovala, že o tom nebyly žádné informace a přesto oni věděli. Jsem přesvědčen, že to byla práce Mosadu, protože Mosad je těmi všemi odborníky považován za nejlepší tajnou službu vůbec na celém světě. Irán bude muset šáhnout dvě. A Trump tam začne bombardovat. Konec konců, jestli si vzpomínáte, už jsem to tady několikrát opakoval, nedávno zesnulý na nádor na mozku senátor McCain, kdy si vytipoval sedm států právě v, této, v tomto srdci světa, které musí být zničeny, protože obsahovali nebo jejich území obsahovalo největší naleziště A tu američani chtějí. U šesti států se jim to podařilo. Zbývali rá. A toho se docela báli, protože je možné porazit pěšími vojsky. Není možné, ale je to možné rozbombardovat, zavést chaos, zabít opět miliony, miliony lidí a v tom chaosu potom se pohybovat jako žalok v kalné vodě pomocí pátých kolon páté kolony jsou i v Iránu. Druhá věc, kterou si musíme uvědomit, co to je, znamená pro nás, pro Evropan. Pro nás, pro Evropany, to znamená velik bezpečí. Podívejte se, byla nebo stále ještě je válka v Sýrii, trvá už 8 let. A nejvíce uprchlíků, zrádců své vlasti, Syřanů, přicházelo sem k nám do Evropy. Na to se nabalili ostatní. Nemluvím o, Američi, o Afričanech, ty byli neziskovkami, tak zbliž, že sem jdou. Nehledě na to, že sem chodí i Pakistánci a vůbec Aziaté, ale Iránců je hrozně moc. Pokud by tam vypukla nějaká taková apokalypsa, bombardování, nedej bože, válka, protože by se do toho velice rád zamontovali Izrael, tak zase začnou utíkat lidé, kteří nebudou chtít bránit svoji vlastní zem. A jsou to fundamentální muslimové. Musíme si uvědomit, že vedle Saudské Arábie, která je mobslík spojených států, tak druhým nejvíc radikálnějším muslimským státem je právě Irán. Irák. Irák za Husajna byl proti Iránu sekulárním státem. A všichni tito muslimové, a já se nebojím říct, že, to, že by to byli mučáhedové nebo mučáhedýni, což jsou bojovníci, Aláhovi bojovníci, jejichž čest je padnout pro Aláha, aby se dostali do ráje. Takže ty by mohli zaplavit ještě více Evropu. A to je, nebo to by byl prakticky neodvratitelný konec Evropy. Protože k těm, co už tady jsou, a je jich tady hodně milionů, tak by přišli ještě tito a ti by byli možná ještě radikálnější než ti, kteří ty džihadisté, kteří sem přišli z té Sýrie a z jiných oblastí. Takže právě z tohoto důvodu je ten čin Donalda Trumpa z mého pohledu a z informací, které jsem byl schopen získat, ne, v podstatě nesmyslný, nerozumný. Uvidím, jak se to bude vyvinovat, vyvíjet. Znova opakuju, já se nejsem přesvědčen, že by to mohla být, mohla být ta rozbuška ke třetí světové válce. A právě proto, kvůli tomu, že jsem viděl ohlasy Číny, především Číny a ruské federace. Protože Čína má přímou vojenskou smlouvu o vzájemné vojenské pomoci při napadení s Iránem. A když senátor McCain začal spozad nebo z pověření Deep State a nového světového řádu, protože to totožné tak začal vehementně prosazovat útok na Irán, dokonce tedy prohlásil, že bude se snažit, aby kongres přesvědčil a vyslali tam 100-150 tisíc amerických vojáků, kteří by Irán převálcovali. Tak tehdy reagoval čínský prezident Xi Jinping okamžitě prohlášením, že pokud Spojené státy vojensky, válečně napadnou spojence Irán, takže se nebe nad spojenými státy zatmí raketami. To řekl jenom prezident Číny, jenom jako reakci na velkohubá prohlášení a snahu, nebo štíka tehdy, to byl ještě váleční, válec, válečný, válečný štváč, senátor McCain. Nic podobného Žádné varování spojeným státům ohledně eventuálního napadení o těch 52 cílů, které uvedl Trump, tak žádné takovéto varování z Číny nepřišlo. Čína si, nebo vedení Číny si moc dobře uvědomuje, k čemu by to vedlo. Ale co je fakt, že to povede k dalším letům omezené války v tomto srdci světa? V tomto území ve středním a blízkém východu. Já bych ani neměl strach i při těch pades, útocích na 52 cílů, že by si Donald Trump dovolil vypustit střely s jadernými hlavicemi. To bych se neobával, ale mám strach z Izraele. Protože Izrael už varoval svět, premiér Netanyahu se údajně přeřekl, ale já si myslím, že to nebyl přeřek, to politici v opráskaní, Dlouholetí se nepřeříkávají. On to, že označil Izrael za jadernou velmoc, tak vydal symbol Iránu, že mají spoustu jaderných zbraní. A právě u Izraele bych se vůbec nedivil, že by použil jaderné zbraně. A pak by to bylo horší. Takže to jenom k tomu pořadu, co tady měla Iveta. Takový můj pohled na to, protože američani se, prostě američani se hrozně bojí třetí světové války, protože si až moc dobře uvědomují, že to, co zatím nikdy nezažili od dob občanské války 1863, nebo 18, 70, 80, <kly> tedy ani při těch. Na polonských velkých evropských válkách ani při první, ani při druhé světové válce. Tak při této třetí se obávají, že by to padalo i na ně. A já jsem se svědčen o tom, že tohle si musí uvědomit i ten řeknu to Janek. Trump. Ale znova opakuji, nevím, co zatím vším bylo, ale nevím, proč do tohoto šel Trump a navíc, proč to sám od sebe vzal na sebe. Nevím, čím ho tam nutili. Možná, že mu slíbili, že ten Deep State, že pokud tohleto udělá, tedy vraždu Sulejmaního, tak že mu třeba zajistí ustojení impeachmentu a že mu třeba zajistí opětovné zvolení. Kdo ví, nevím, ale každopádně je to nejhorší situace od, myslím, co se týče válečného konfliktu, od druhé světové války. Ještě nikdy nebyl svět tak blízko vypuknutí globálního konfliktu jako právě teď. A pokud, já tomu nevěřím, ale pokud si vzpomínám, když jsem četl ty povídačky té slepé věštkyně Babi tak ta pro rok 2020 předpovídala, Globální konflikt, který vypukne na Středním východě. Já se domnívám a přeju si, aby se pletla. Jestli to vůbec někdy řekla, to nevím. Takže asi k tomu. A ještě malinká poznámka k tomuto. Všimněte si, že vůbec náš mainstream k tomu nevěnoval takovou pozornost. Umíte si představit, co by se dělo, kdyby něco podobného udělalo Rusko? Kdyby si řekl, ten Sereš nám tady tolika škodí, Penám se miliony, podívejte se, Navalný ten dostal 100 milionů, někdo to zašantročil, kvůli tomu stíhaný. No tak my tam šoupneme, až někde bude sereš, tak tam šoupneme na chejtlu z dronu. No to by se náš mainstream a vůbec celý západní tisk, ten by explodoval. My bychom neměli vůbec nic jiného, oni by neměli ani místo na to, aby napsali, jaké bude počasí, jak by na něj žvali tady nic. Já jsem si podíval na videa z Teheránu, kde ti přivezli ostatky generála Sulimaního normální leteckou linkou v turistické třídě, tam byli ti, co ho převáželi, protože nesměli poslat svoje vládní letadlo. A když jsem viděl ty tisíce lidí, tak jsem si říkal, jak je možné, že se o tom nepíše. Proč se nepíše pravda? Ale za to bylo na titulní stránce dnešních novinek, že toho bláznivého fotbalistu řebky pustili po, po, po malém čase vězení ho pustili na svobodu, na podmínku. Měl tam sedět až do dubna 21. To byla hlavní zpráva. Ne. To bylo důležité. Ale to, že tady se chystá situace, kdy budou umírat lidi kdy to odnesou i čeští lidé, pokud by se tam ta válka rozpoutala, tím, že by sem utíkali ty fundamentální islámisti, o tom ani slovo skoro. Takže aspoň vidíme, jak náš mainstream lže, jak nás informuje jenom o tom, o čem uzná za vhodné. Když se měla konat někde na Václaváku milion chvilek, ty, ty šihlenci toho zaprodance, zaplaceného sudeťáky je se serešem, tak to bylo na mainstreamu dnes a, dnes, dnes a denně po celý týden. Tady ticho, nic, ticho po pěšině. Takže tady to aspoň vidíme. Ale znova musím říct, já se osobně nedomnívám, že by tato vražda, protože nic jiného než vražda to není, takže by znamenala vznik válečného globálního konfliktu. Oni totiž ti američani mají ohromné štěstí. Oni totiž vědí ve své bezostyšnosti, že ten svět má, kdyby se spojil, Irán, Čína, Ruská federace a k tomu by se přidala Indie prakticky možná ještě, takže by ty spojené státy zničili. Ale zničili by je pouze jadernou silou. A oni ti jestřáby v tom Pentagonu a ten Deep State ví, stejně jako představitelé tajní představitel nového světového řádu, <kly> <kly> tak oni vědí, že žádný svět na světě, žádný stát na světě nechce tuhle planetu totálně zničit. A tak si dovolujou. Takže to je asi k tomu to, co jsem chtěl říct. A ještě jedna, jeden takov, jednou takovou poznámku. Včera se irácký parlament rozhodl, že vypoví americké jednotky se svého okupovaného území. Ono to má několik háčků. Za prvé američani donutili tu loutkovou vládu, aby podepsala roční výpovědní lhůtu. Postavili tam dvě ohromné vojenské základny s vybavením, přičemž ta jedna, ta je, ta je opravdu ohromná. A teď řekl pre prezident Trump, že by je nejdřív iráčani museli zaplatit. Ale z čeho? Žít s iráckou naftou obchodují američani. Respektive kradou. Takže se domnívám, že toto prohlášení iráckého parlamentu o tom, že vypovídají armádu Spojených států a všechny cizí armády spojenců, tedy NATO, ze země, tak zároveň znamenal, že podle práva všechny armády cizích států, které jsou v současné době, na území Iráku jsou okupační armády a není potřeba na ně brát ho. My tam máme několik desítek našich vojáků, takže já bych, kdybych měl tu možnost, tak bych radil panu Metnarovi, aby je raději stáhnul, aby se zase nemusel posílat vojenský speciál pro zinkové rakve. Takže k tomu asi tohle to, co jsem chtěl říct, protože nemá smysl, abych se o tom rozhovořoval dále, když Iveta to tady docela pěkně rozebrala. Tak teď jenom upozorňuji, vážení přátelé, že můžete psát SMSky a telefonovat na telefon známý 731 720 756. A ještě bych se chtěl vrátit zpátky k pořadu, z pořa, k pořadu s Martinem Konvičkou pátečním, kdy jsme nemohli, skákat časově se nedalo probrat všechny otázky, tak já se na některé podívám z nich. A pokud budu, a vy se spokojíte s mojí odpovědí na eventuální otázky, tak budu rád. Takže tady psal Jaroslav ze Sokolova. Dobrý večer, co jsme zanedbali, že normální svět degeneruje v neoliberálních a neomarxistických šílenostech jak je možné, že se to tak rozmohlo. Díky a šťastný nový rok. Jaroslav ze Sokolova. Víte, ono to je známé tisíce let. I když v některém státu, a je to jedno v jakém státu, v jaké epoše, lid, prostý lid, ta masa lidu, ta většina toho lidu, něco chce, tak mu to není nic platné. Protože vždycky někdo ovládá tu masu těch lidí. Dělá se to ozbrojenými složkami. Dělá se to armádou, později policií. A tak lidi ve starém Římě tak vůbec neměli zájem na to posílat svoje syny do legií, které bojovali v expanzivních válkách a umírali tam. Ale nebylo jim to stejně nic platné, jako obyčejným lidem při napoleonských válkách, kdy byli naverbováni a museli jít zabíjet toho druhého, proti kterému nic ani neměli jenom proto, že někteří šílenci měli neskutečně vysoké ambice. A tak to je i dnes. Podívejme se třeba, tady jsem přesvědčen o tom, že 90% českého národa, všech lidí, a to i sluníčkáři, nechtějí to, teda aspoň někteří, co se děje v západní Evropě. Hovořili jsme o tom včera ve zprávách Sony, co se dělo v tom Berlíně. s psal a říkal, když tady byl, že to, je, že to bylo ještě horší, než to tady u nás psalo. Tam už na těch ulicích ten islám vládne. Zatímco v Německu vás zatknou pro nůž, který má větší čepel než 8 cm, aby se si mohli třeba, když tam pojedete na dovolenou, uříznout v autě chleba s nějakým salámem, tak vás za to můžou zavřít. Ale muslimové a, a černoši tam suverénně lítali po ulicích a střídali nejenom z pistoli, ale i ze samopalů. Měli kalašníkoviár a americké samopaly. A místo toho, aby ozbrojené složky, policie, ti těžkohoděnci tam na ně vlítli a všechny je pozatýkali pro nedovolené oz, o, o, ozbrojování, tak se tam ani neobjevili, ani nechránili hasiče, kterým e, zapálili a zničili auto. A tak to, v pane Jaroslave, chodí. Ti co jsme si zvolili, tak zradili. Většinou zradili. A plní jiné zadání, než jaké jim ve volbách dali občani té, které země. Tak mu další tady sms -ku. E, dobrý večer, pánové. Přednáška pana Konvičky, proč islám nepadl, je vynikající. Tom Howland má na toto téma dvě výborné přednášky. Je pravda, že obchod s otroky byl původně téměř výhradně v rukou muslimů. Šťastný nový rok vám oběma přeje Helena. Paní Heleno, muslimové dodávali spojeným státům americkým 98% všech otroků z Afriky, které tam pochytali. 98% muslimové, arabské země. A z těch, když vymeme, všechny otroky, které pochytali a nahnali do těch, do těch lodních útrop, tak tu cestu do té, do té Ameriky přežilo jenom 17% zajatých černoch. Všichni ostatní pomřeli cestou. Na následky dehydratace, horka, nemocí, zranění, které utrpěli. Takže si musíte umět představit, kolik ti muslimové z té Africe museli pochytat lidí, když těmi otroky zaplavili Spojené státy. Ano, je to pravda, bylo to v té době, to bylo téměř výhradně v rukou muslimů, o otrokářství. Nehledě na to, že oni v tom pokračují dodnes. Po, m, podívejte se na knihy Billa Warnera a na jeho výklad Koránu. Vždyť v Koránu se to jasně píše, že všichni káfiři jsou, a to znamená nevěřící, jak káfiři, tak i židí a všechny jinověrci, jsou pouhými otroky muslimů, protože tak to chtěl Allah a prosazoval Mohamed. Takže všechny ty ženy, které se hlupani zapletly s muslimy, tak jsou de facto jejich otrokyněmi. Další otázka tam. Dobrý večer, pánové, já už dnes na dotaz, zda jsem tady nějakého hnědáka viděl, odpovídám. A víš, jaký je problém, když zahledneš pár švábu během dne? To už je pozdě. To už je zamořen celý prostor, jelikož oni vylézají pouze v noci. <těk> Tady v Karlových varech jsem o sobě viděl dva kusy. A ještě druhá věc. Na různých serverech nabídek práce jsem nalezl desítky nabídek ministerstva vnitra na posty vychovatelů, učitelů, poradců a tak dále pro nové, nově zřizovaná uprchlická centra. Zároveň v registrech smluv je tolik zakázek, například učebnice češtiny. Mně to připadá, že je rozhodnuto. Co vy na to? Děkuji a přeji hlavně zdraví do nového roku. Tomáš Karlový varů. Pane Tomáši a všichni ostatní. Eh, jak uvedl Ivan David, tak se ptal, a už jsem to o tom říkal, to zopakuji, na, tak se ptal na Evropské komisi, eh, kde lze dohledat oficiální zprávu o tom, že podepsal náš náměstek ministra eh, ministra vnitra eh, smlouvu s Evropskou komisí o tom, že u nás bude pře převedeno 3 uprchlíků, migrantů, černochů a arabů, a psal, že i když se domnívá, že to je opodstatněná obava, tak nikde nedostal žádný oficiální k tomu materiál. A to je europoslanec. Tady aspoň vidíme, jakým způsobem funguje Evropská komise. To je 27 lidí, kteří vládnou 550 milionům obyvatelů Evropy, aniž by se jich na cokoliv zeptali. To je, prosím, diktatura jak vyšitá. To je horší než třetí říše. Takže tak to je. Vezmu další otázku z toho, co jsme nedodělali. Dobrý večer. Poslední dobou pozoruji znepokující věc. Zatímco dříve byla určitá témata ve společnosti tabu, na, na univerzitách se o nich dalo bezcestně mluvit. To znamená, byla akademická svoboda. Dnes ale jako první mizí právě tato akademická svoboda. Jaký je váš názor? Děkuji, zdraví, Vicky. Tak to bych opravdu odpověděl lépe Martin Konvička ale pokud já se s ním o tom povídám, tak ono tam, ta akademická svoboda existuje. Ta volná diskuze tam existuje. Ale víte, ona existuje autocenzura nejenom u vydavatelů psaného slova, mluveného slova, ale existuje autocenzura u každého toho člověka. A vidíme to dnes a denně. Jsou lidé, kteří, když se zeptáte na to, co říkají na to nebo na ono, tak se bojí, aby neřekli svůj názor, aby se to nemohlo obrátit proti ním. A jsou takové příklady. Znám příklad, kdy jedna pracovnice jedné firmy, a nebyla to prodavačka, byla to na poměrně vysokém administrativním místě, se veřejně přihlásila k tomu, že volí SPD Tomia Okamory právě proto, že se bojí, Invaze migrantů. Dostala paragraf ztráta důvěry a byla vyhozená z práce bez náhrady. Takže na, i na těch univerzitách mezi těmi studenty to funguje taky tak. Všichni se bojí, aby nebyli vyhozeni, aby po nich nebylo šlapáno, protože takových docentů a profesorů, jako je Martin Konvička nebo Radim Valenčík, kteří se nebojí se svými názory výjít veřejně, takových vysokoškolských pedagogů je velmi málo. Velmi málo. Většinou zastávají vládní trend. To znamená grétismus, klimatické šílenství, antizemanovštinu, antibabišovinu, zkrátka jdou s proudem. A ti, co studenti, to vědí. No a tak mlčí. Tak je další. Jen krátce. Vnímáte nebezpečí z manipulování V4 do tzv. trojmoří přes proamerické a protiruské Polsko? Z vláta EU doloužuje sábu. PS. Otakárek ovocný osobně viděn. Stadonice vrchol Kelského hradiště. Petr z Dětkasu. Petr se tak o tom otakárku ovocném to Martinovi zavolám protože jsme občas ve styku, si pokecáme a řeknu mu, že to je taky ve Stradonicích, samozřejmě to známe, Kelské hradiště je velké významné, ale ono, to Trojmoří, to je strašně starý, starý pojem. Tohle to už uvažoval kdysi německý kancléř Bismarck, ty se toho jenom chytli, ano, já nevím jak Martin, ale myslím si, že taky. Já taky vnímám obavy, především o Polsko a o to, že díky Polsku a Slovensku zásluhu paní Čaputové se podaří Serešovcům to, o co usilovali řadu let, rozbít ve čtyřku. A abych se dostal, a teďka je otázka, je lepší tady mít americké černochy jako vojáky, protože 90% amerických vojáků v cizině, v Evropě, tvoří černoší bylo to vidět na těch jejich spanělých jízdách, anebo jestli tady budeme mít ty Araby a Černochy z Afriky. Tak co je lepší? Podle zkušenosti Sokinavy je to zbláta pod, pod Asi tak, jak to píšete, zbláta dolouže. louže, asi tak, jak to píšete. Já se toho taky, se obávám a pokud se podaří jednotu V4 rozbít, pak podle mého názoru padne jedna z velkých příležitostí, jak opustit Evropskou unii a NATO a přežít to. Protože kdyby tyto čtyři státy ve čtyřky tahly spolu a otevřeli samozřejmě bezprostředníků obchod na východ, tak, bych, tak bychom měli daleko uh, jednodušší situaci. Pokud se jim to rozbije, pak to vidím velice špatně. Tak, uh, Dobrý večer. Další SMS k pátečnímu pořadu. Ke stavu v Německu bych řekl toto. zu unrecht wird, wird To samé platí i z Česku. Karel z Berlína. Zprávka. Já to řeknu zaobaleně. Zkrátka. To, co říká vláda, je správné a my tomu rozumíme, abychom nebyli proti tomu, abychom měli, abychom byli nerozhodně. Píše Karel z Česka. Tak. A to už je, prosím, dneska. Myslím, že to je neskáno. Dobrý večer, pane Kapale. Přeji vám, celému týmu Svobodného rádia a všem jeho posluchačům vše nejlepší, především hodně zdraví v novém roce. Mám, prosím, na vás, prosím na vás otázku, co je to to střední mezimoří a jaký je záměr své čtyřkou? Nedávno jste se o tom zmínil a já jsem o tom nikdy neslyšela. Vrtá mi to hlavou. Děkuji moc. Monika z Německa. V podstatě středomoří by bylo propojení států mezi Balckým a Černým mořem. Takový pás mezi těmi dvěmi moři. A to o to teď usilují právě spojené státy, protože v té proxy válce s Evropskou unii o ovládnutí Evropy, tak by tady udělali v podstatě takovou protiváhu. Jednalo by se od Baltu, to znamená Polsko, potom by tam šlo Maďarsko, Slovensko, Česko, také Rakousko by do toho spadlo a dále by to pokračovalo přes, přes no to by to šlo do Středního moře v podstatě, přes bývalou Jugoslávii, tedy Slovinsko, Chorvatsko a tak dále, a na východ by se tam k tomu připojovalo Rumunsko, připojovalo by se k tomu Bulharsko a bylo by toto to trojmoří: Baltické, Černé moře, Sředozemní moře. A takovýto pás už o tom snil kancléř Bismarck v 19. století s tím, že pokud by se toto povedlo propojit tyto státy, tak by se daleko snáze ovládl ruský medvěd s jeho neskutečně velikým přírodním bohatstvím. Takže tohle jsou plány neokonů těch američanů a proto oni už v podstatě ovládají Polsko. Vidíme, jak jsou za prvé zaměření proti Evropské unii a za druhé zaměření proti Rusku ohromně, nechali jim tam udělat velkou vojenskou základnu a sami požádali o to, že jim postaví na vlastní náklady druhou. Vidíme to i v Maďarsku, které zásadně odmítá Evropskou unii, její kvóty, její snahu o zničení migrace, ale zároveň se nebrání vybudování základny spojených států na svém území, jak prohlásil Orbán. To též platí o Bulharsku, tam už jsou američani, tam už je velká základna. Takže ano, tady v podstatě teď paní prezidentka Čaputová se nebrání, aby byla vybudovaná velká základna američanů i na Slovensku. A musím říct jednu věc, paní Moniko z Německa. Jestliže tady někde ve státě je americká základna, tak v situaci, kdy bylo záměrně zničeno, zničena veškerá vlastní obrany schopnost národa, státu, a to ve všech zemích, mimo Polska, ta vlastní armádu má, tak de facto tam, kde jsou američani, tam vládnou. To je projekt Trojmoří. Nebo Středomoří taky. A právě proto z toho mu američani chtějí využít ve 4 protože ta je dlouhodobě známá jako, řekl bych, velice kritický Združení čtyř států proti nadvládě Evropské unie. Tak. E, to už jsou dnešní, prosím, SMSky. Zdravím, pane Kapal, co říkáte na zákaz domobrany? dokonce pod pokutou 200 000 korun. Prý prohlasovalo SPD, je to pravda? Která strana to měla v programu? Zdraví, Fanda. Já jsem to taky četl dneska, protože ten zákon, o tom jsme se hovořili, je to takzvaný nadstavbový zákon. Tak o tom jsme hovořili s bezpečnostním expertem, který pracuje na ministerstvu vnitra Janem Skalickým a ten tvrdil, že jsou tam paramilitární, že tam je uvedený paramilitární orgán, organizace. Přičemž domobrana ani vojáci v záloze paramilitární organizací nejsou. Načež ale podle analýzy, analýzy zemské, velení zemské domobrany eh, tak ti došli k názoru a já jsem komunikoval s panem z velitelem, panem Ivanem, nebo Ivanem Gecem, tak jsme se shodli na tom, že při známé gumovosti našich zákonů se ta paramilitární organizace dá nebo lze lehce naroubovat i na tu domobranu a právě proto s předstihem tento zákon by měl platit od roku 2021, s předstihem ukončila oficiálně zemská domobrana svoji činnost. Ono to je pořád diskutabilní, ale jedna pravda tady je. Při současném, a znovu to opakuju, gumovém používání zákonů by se dalo očekávat, že opravdu na jednotlivce, tam šoupnou ty pokuty, tam se jedná u jednotlivce asi 50 tisíc a u organizace až 200 tisíc sankcí. Takže to, co, se, co, chtěl prosadit Hamáček, aby se tady organizovaně lidé nechtěli bránit, se jim podařilo. A já o tom budu s panem Gecem mluvit příští, týden, tenhle ten týden. Dneska jsem to četl, prosím, i na oficiálním mainstreamu. Že je na stole zákaz domobrany. Takže je to. Ta analýza pana Gece byla pravděpodobnější než čistě právní výklad Jana Skalického. Ale já se o tom budu s panem Gecem bavit příští týden, a protože to padá i na, protože to padá i na československé vojáky v záloze, tak se budu o tomto zákazu bavit ve čtvrtek s Ivanem Kratochvílem. A zítra se o tom budu bavit se senátorem Jaroslavem Doubravou. A co se týče toho, proč to podepsala SPD, já se v tomto bodě s SPD zásadně liším v názorech. Zatímco SPD se obává jakékoliv organizované ozbrojené moci, s tím, že v rámci domobran byla spousta bývalých vojáků, kteří mají soukromé zbrojní pasy a držení, v držení zbraně, legální, takže se báli v návaznosti na historickou paměť s Německem ve 30. letech, kdy podobné organizace, například SA, potom prosazovali násilím, prosazovali určité politické, tedy nacistické, hitlerovské principy. A SPD se zřejmě tohoto bojí. Nicméně já se to nedomnívám, já se domnívám, že ani zemská je ani národní domobrana, ani vojáci v záloze neměli ani v sebe menším úmyslu vojensky za pomoci zbraní měnit nebo ovlivňovat režim. Ale měli za jako svůj, svůj zásadní a základní úkol bránit tuto zem před invazí. A to i invazí migrantů. No a to se Hamáčkovi nelíbilo. Nicméně, ve čtvrtek, ve čtvrtek se na to budu ptát od 20 hodin Tomia Okamory, aby nám vysvětlil jeho postoj. Ale znova opakuji, já se SPD, protože nejsem členem SPD, jsem nezávislý, takže s nimi nemusím souhlasit a taky v tomto bodě s SPD nesouhlasím. Být já na jejich místě, já bych proto to ruku nezvedl a toto bych nepřipodepsal. Ale poslechneme si, co na to bude říkat ve čtvrtek Tomio Okamura a především, od pátku za týden, 17. místo předseda braného výboru sněmovny parlamentu České republiky, místo předseda za SPD, pan Radovan Vých, kterého se na to budu ptát, samozřejmě taky. Jinak, Fando, já nevím, že by to měla nějaká stana v programu, ale víte, Ono se do volebního programu nelze napsat všechno, protože ty politické stany musí reagovat na vývin a vývoj situace. Takže nikdo nemohl předpokládat, že se lidé začnou združovat, aby se těm migrantům bránili, protože o nic jiného nejde. No a jestliže celé západní Evropě je trestné, představte si, že jsem nedávno četl, že je byl zatčen v Anglii muž, a hrozí mu tři roky vězení za to, byl to angličan, bílý angličan, hrozí mu tři roky vězení za to, že měl ve v, v automobilu šroubovák a nedokázal vysvětlit, na co ho tam potřebuje, když těm dnešním moderním autům uh, ty lidé, ty rozdíči nerozumí, včetně mě, to je něco jiného než ty staré auta karburátorový, a takže to bylo považováno za zbraní. Tak takovýmhle paradoxům jsme dospěli. A teď si představte, že by tady byla organizace, jejíž členové, ne všichni, ale někteří, by měli zbraně a chtěli by se bránit. Já si myslím, že tenhle zákon je zase jenom, jenom ukázka toho, kam nás chtějí dostat. Chtějí nás dostat do pozice tupých ovcí, který si nechají klidem podřezávat krky, ale předtím se nechávají, tou vládou a tím establishmentem odrbávat až do konce. Až na kost odrbávat, podívejte se, zase se má zažovat pohané hmoty, zase přijde všechno. Když jsem četl před koncem roku k ekonomické vyhlídky, tak tam v podstatě ten jeden ekonom strach, jako v legraci řekl, no ono se bude zdražovat všecko. Jako odpis F, jak to když si říkal Bilak. Takže Budu se o tom bavit, jak si vanem v tak s Tomiem. Budu se o tom bavit zkrátka. Mně se to taky nelíbí. Tak. Zdravím Velesklon. Aha, kralupy se ozvali. Ušáci přepadají zákeřně, zbaběle a pomsty Ve svých pochodech skrývají maniakální sklony. Žádný slušný člověk i národ by ve svém životě neměl ustupovat ničemu. Teď jsem jen zvědav, jaká kavalkáda přismrňánků u nás v republice se přidá na stanu USA plus Izraele a budou chtít jít do boje proti celému Blízkému východu pod věznatým hadrem. Díky krvepřísední Honza z Kralup. se to za mě, Honzo. Ale znova opakuji, nejsem příznivec Iránu. Je to druhý nejfundamentálnější islámský stát na světě po Saudské Arábii. Oni jsou možná někde v Ázii taky, ale tady co máme oni povědomí. A já mám ale největší strach z toho, že jestliže tam ten Trump rozpoutá nějaký válečnický, válečnický armagedon, jako to udělal v Líbii, jako to udělal v Sýrii, jako to udělal v Iráku, a teďka v Jemenu, protože už i z Jemenu se sem dostávají nějací utečenci, v Afganistánu, tak já mám jen obavy z toho, že těch Iránců je mnohonásobně víc než Libijců nebo Iráčanů. A že ti, kdyby se rozhodli, že sem půjdou před tím bombardováním, no tak to si neumím vůbec představit. Za prvé by nás tady totálně vyžrali, a za druhý nás by tady totálně zaplavili. Z toho já mám strach. A přesně, jak to říkáte, naši politici. Já jsem nečetl, možná, že jsem se jenom k tomu nedostal, ale nečetl jsem žádné prohlášení, které by bylo na titulních stránkách mainstreamových webů a novin, co se najdou na internetu, že by k tomu, co se dělo teď v Iráku, zaujal postavení Andrej Babiš, ten akorát varoval, co jsem četl, tak varoval a žádal o umírněnost jak spojené státy, tak rán, ale takovými slovy, aby neublížil. Jo, aby, aby neublížil. aby nemohl být popatahován. Takže já jsem přesvědčen o tom a znova opakuji, v archivu najdete pořád 200 let americké agrese, kde po 200 let Američané žijí z toho, že vydrancují jiné státy na světě, po, po celém světě. Žijí z toho dodnes. A celý ten svět se nedokáže spojit a to zlo světa, které není v tom Rusku, jak to ukazují, ale je to přesně za tou louží v té Americe, takže to nezlikvidovali. Já vím, že tam jsou lidé, kteří nechtějí válku, odsuzují tohle, co se děje, ta jejich vláda. Ale volej si to. Ale asi jako my. My si taky volíme v dobrém přesvědčení, že nám ta vláda bude dělat to, co chce lid, a ona si potom dělá přesně to, co chce a v opačném gardu nechce lid. To je všude na světě a právě proto se nikdy lidi nemůžou zmoct na to, aby se měli dobře a aby se vládlo podle toho, jak lid chce. Konec konců ani v tom Švýcarsku, protože jsem taky četl, že tam Švýcaři žádali o referendum o tom, že nechtějí přijímat uprchlíky, protože i tam je mají. No a vláda to zamítla. Zkrátka i švýcarská vláda tamto referendum o naprostém vyhoštění všech a nepřijímání migrantů tak to referendum nepřistoupila. Že prej to bylo málo hlasu. Jo? Ale o tom, jak se dá Elektronické hlasování manipulovat jsme viděli při posledních parlamentních volbách. Tak Zase díky Spojeným státům budou v Iránu umírat lidé. Zase díky Spojeným státům budou umírat jejich vojáci. Další je SMS. -ka. Ale vážení přátelé, já koukám, že už je po 8 hodině. Dovolte mi, abych si dal teď kávku, protože to už nutně potřebuju. A ve čtvrt na devět se s vámi zase uslyším a budu odpovídat na ty další otázky. Ale já už teďka opravdu si musím tu přestávku dát, abych mohl mluvit. Takže ve čtvrt na devět se těším na slyšenou. Tak jsem tady zpátky, vážení přátelé, a děkuji všem, kteří vydrželi. A hned začnu reagovat na SMS, která mi o přestávce došla na můj soukromý telefon, tedy ne na ten redakční. Proč děláte, pane Kapale, ve vašich pořadech přestávku? Vysvětlení je velice jednoduché. Vy všichni, kteří se se mi na to už v minulosti ptali, zkuste si hovořit hodinu do mikrofonu, tak, aby to bylo slyšet, aby to bylo rozumné a mluvte hodinu bez přestání a zjistíte, zvláště pokud jste již zkušenější, že je potřeba se odpočinout, napít, odskočit si. Zkrátka, ono se dvě hodiny nedá bez přestávky hovořit. A to vám řekne každý člověk, který to provozuje. Takže to jenom na vysvětlenou, takže ještě jednou děkuji všem, kteří jste tady vydrželi přes přestávku. Jedna věc a druhá věc je, rozhlas, rádio je směsící hudby a slova. A právě proto, že my chceme být klasické rádio, tak tu hudbu dáváme jako uvolnění, jako možnost si pust, nechat půl, znít hudbu, písničky pěkný, udělat si trochu čaje, jako jsem si teď napil já, a um, odpočinout si od toho mluveného slova. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer. Můžeme hovořit. Slyšíme se? Můžete hovořit. Tak tenhle ten pán, když volá, tak nikdy, nikdy neposlouchá telefon, ale vždycky jenom rádio a tam je 37 vteřin spoždění. To je u každého elektronického média. Takže se vrátím ke sms -kám. Dobrý večer, dnes jsem viděl šťastné pondělí. Ten šídl je opravdu takový blb, nebo to dělá pro peníze? Děkuji, Petr Hlinsko. Já jsem přesvědčený o tom, že oboje. On je blbej, když to tak musím říct. A navíc je ještě dobře placený za to, co dělá. Tak teď mu znovu ten ne, telefon, teď můžeme hovořit. No, pane Kapal, už se z toho podruhý, já když vy to zvednete ten telefon, tak já vypínám rádio a no. chci to poslouchat z telefonu. Ano. A já ten telefon mám mrtvý. Vůbec nic tam neslyšíte, takže já vás neslyším a musel bych ho se aha, aha, ale teď takže tě slyšíte, věc, takže, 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 takže dobrý večer. Teď už jste dobře. Dobrý večer, pane Kapal, jsem dát České šestě. A chtěl jsem se s váma pobavit o tom, co, co jste říkal na začátku, o té manipulaci nebo o té snaze. Pamatit, co chcou vyvolat, nebo co se může stát, jaká je tu vlastně docela reálná šance. Docela to ne, ne, jako není to pěkná, pěkná doba to není, hlavně na začátku roku. Není. Co se stalo? A já jsem se chtěl k tomu vrátit, protože já si pamatuju, když ještě můj děda vlastně de facto byl v Brloze a to už spadalo pod Sudety a pod Německo, aspoň část a za, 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 protektorátu. A tátovi, táta, mi to vyprávěl, jak to tenkrát bylo. A představte si, že ten jeho otec mu říkal, že E, Evropa a svět je v takový srabu, v té době to bylo, že lidi si tu válku přáli. Že, vlast, že vlastně ta nálada v té společnosti byla taková, že vlastně on, ta válka překryla všechny ty zvěrstva, co se děli předtím. Taková ta neschopnost vládnoucích elit, dneska říkáme, e, se postarat o dělný lid a, a tak dále, že ty byly vpět, dívali se na ty na ty papaláše té jedejší doby a oni, oni, měli hodně, hodně, jo, táta byl se šestí dětí a když mi vyprávěl, co měli k večeři nebo co měli k obědu v neděli, tak mi to ukazoval, tak to by dneska představovalo, já nevím, pět, deserika salámu, ty hmotnosti na maso a, a všeho bylo strašně nedostatek v té dědě. A teď právě mi napadla ta myšlenka, jestli, ta doba se zase nevrací zpátky, kdy zkrátka už to vládnoucí elity nejsou schopní užít, tak jestli tohle není ten černý Petr, o kterém jsem mluvil tenkrát s panem Kolerem. Je, pane Stando. Podívejte se analogicky na dobu před první světovou válkou a dobu před druhou světovou válkou. Druhou, druhou mám na to mám načtenou, druhou si to událku. ale v první se v tom jako docela plácám, co tomu nerozumím, ale části aspoň nějaký povědomí to mám. V podstatě, druhou... se, v podstatě se jednalo o to tež. V podstatě se jednalo o snahu ovládnout Evropu a později ovládnout svět. A když si vezmeme, já jsem tady měl pořad o novém světovém řádu, tak tam jsem vysvětloval o tom, že ono, ten nový světový řád vznikl už strašně dávno, v roce 1700, 1875, 1875, a ti bankéři se smluvili, a je to i v knížce 13, 13 satanských bankéřských dynastií, a popisuje se to i v knížce, co nesmíte vědět obě dvě ty knížky jsem tady už četl, najdete to v archivu. A jedná se o to, že se to celou tu dobu připravovalo a v podstatě se jim to podařilo. První z toho válka byla válka o kolonie, protože ano. se chtělo ovládnout. Ale předtou, nemluvím o, o tom způsobu, ale o té situaci ve světě před ním. Bylo to přesně totéž, co se dělo před druhou světovou a co se děje teď. Rozdělený národy, ro nenávist lidí. Ano. dekadentní umění, umění ano. se vydával se brak za umění. E, byla tam exploze i před první světovou válkou, byla exploze, uvolněného sexu. Vzpomeňte si, jak se zkracovaly sukně a všechno možný, Josephina Baker a tyhle ty. To bylo taky, v francouzi to označoval jako Belle époque, krásná epocha. A ta dekadence toho světa vedla k tomu, že se morálka lidí naprosto rozložila a to, co platilo tisíce let jako morální, tak bylo k smíchu. A k moci se dostávali lidé, a to na různých úrovních, i na obcích, ne regionech, kteří prosazovali vlastní zájem nad zájmem ostatních a v podstatě rvali ze všech, pokud se k tomu dostali, ze všech peníze jenom proto, aby se měli dobře. A to vidíme i teď. Petr Hampel to krásně popisuje v knížce se kreativita, já mám, já mám Tak si tam přeštěte tu pasáž o tom, jak se neustále prohlubuje snaha o vládnoucích bohatých elit o to, aby odírali co nejvíce ty pracující lidi, kteří no. vytvářejí hodnoty. A no. tak to bylo před první světovou, tak to bylo před druhou světovou válkou. No. No. Takže já to Je vidím špatně, opatrný. ale mám pane Stando, jednu, jednu takovou tezi, která mě trošku uklidňuje. Všechny státy na světě, včetně spojených států, jsou si moc to převědomi, že rozpoutání globálního, globálního konfliktu by znalo, znamenalo jadernou válku. Říkal to Martin Kole, říkal to, to víc našich hostí. Pamatuju si ten pořad, já jsem právě do toho mluvil, já přeruším, o tom jsem právě mluvil, a když on říká tu teorii, válka bude, ale neví se kdy, tak já jsem právě na to říkal, kdo si vytáhne toho černého Petra, na který ho budou moc ukázat, ty za to můžeš. A vlastně teoreticky teď mají možnost ukázat na ten Irán, i když on je v tom teoreticky nevinně, ale, nebo nevinně ne, ale samozřejmě hledají způsob, na koho pak ukážou, kdo vlastně za to může. Přesně tak. Ano, oni potřebovali vmanévrovat Trumpa, mm do pozice, že jestliže teďka vznikne násilí vůči americkým občanům, a já jsem tady říkal, že se obávám třeba na útoku na letadlovou loď nebo na nějaký symbol Ameriky, velikosti Ameriky, tak to bude samozřejmě umírat američani a bude to dáváno za vinu Trumpovi. A Proto jsem říkal, že střelil kozla. To se no, říkalo tehdy, došel. když se šlo na jelený a ten myslivec byl blbej a místo na jelena střílel na, na kozu, no, která se tam pásla. No. Takže já jsem pochopil, no. Trump si teďka naběh na vidle a nevím, jak se z toho vymotá. A ještě to umocňuje tím, že tam označil kulturní cíle jako kulturní památky cíle. jako cíle na raketové útoky. No to je, to je opravdu ubohost. Uh, Uvidíme, jak se z toho vymotá, ale uh, já jsem přesvědčený o tom, že to povede k jedné věci, pane Stanislave. Povede to k, k opětovnému chudnutí světa. Přijde ta krize, protože je připravená těmi bankéři, kteří na to vydělají zase a potřebují ten svět co nejvíc ochudit, aby neměl roupy. A nejvíc to odneseme my v Evropě, protože Evropa, i přesto, že se nám tady nežije nijak dvakrát dobře, kravně my důchodci to víme na vlastní kůži, tak přesto jsme jako kontinent až příliš bohatí na to, abychom se stali nemyslícími ovcemi, které jí budou rádi, když jim dají ti páničkové kus žádla a do toho se řídíme. z toho já mám strach ne z války to si rozmyslím, no já, ale z tohohle já si myslím, že když si člověk dal ty pucle dohromady tak s příchodem těch určitých lidí přes, přes Itálii a přes Řecko, tak vlastně oni jsou schopní v určitých počtech zasadit ránu ve všech městech Evropy, kde si zamanou ano, to a to je důvod proč sem chodí Dokonce, no, už, dokonce no. už někteří ti analytici vojenští, včetně Martina Kolera, tvrdí, že pokud se Evropané nebudou muset obávat muslimům dát zbraně, aby je neotočili proti těmu vládnoucí třídě, no, no pak, že tady máme vysíženou armádu, ohromnou armádu, která půjde e, do všeho. A z, no, samozřejmě. a z toho já taky mám strach, ano. Hmm, hmm. Ale jestliže se teďka rozpoutá globální nějaký konflikt mezi Spojenými státy, Iránem a Irákem, protože on to zabití toho Sulejmanýho hmm. paradoxně ty na dva národy spojilo. Oni mezi tím osm řík. let vedli válku spolu hmm. a teď se tím spojilo, protože to zabilo i představitele, vysoké představitele irácké, že? Tak... No a na, na jako hosty na území Iránu. Ne? Ano, Iráku, to, Iráku. To... Iráku, což je právě ten uh, muslimský ost, je pro mě posvátný, tak oni se na to budou teď odvolávat. Protože ano, to je pro mě největší pojíždění. A podívejte se, no. iránský parlament uh, hned se usnesl, že vypovídá americká vojska, a no. dneska jsem četl, že už tam se začíná pracovat na, na podmínkách, uh, to znamená i časových, kdy a jak musí opustit. Irák A jsou hmm. považováni všichni ti cizí vojáci na území Iráku jako okupanti. Hmm. Na čež reagoval Donald Trump, tak ať nám zaplatí eh, strašně drahou základnu, kterou jsme si tam vybudovali, ale ty ani o tu základnu nestáli. No, samozřejmě, já jsem teď byl na 24, dneska bylo to na Facebooku společné sledování, ten Stoltenberg tam to vysvětloval a nebylo to, já jsem to na to dávala od pana Chytrita, no, české, Ivana. Jeho Ivana. Toto tam dává na společní sledování, tak jsem to zapnul, ono to vypadávalo, a jsem to pouštěl potom, tak nebyl přesvědčivý. Byl vidět, že, že jsou těště no, protože to těžce rozhozený. já říkám, moje teze je, že to nepovede k třetí válce, nicméně musíme připustit i při všem optimismu, že ani to není vyloučené, ale já jsem právě vycházel, pane Pilci, z toho z toho postoje, jak ruská, tedy Putina, tak Pinga, kteří mluvili velice uvážlivě a vůbec tam nebylo ani náznak toho, že by chtěli při eventuálním válečném vojenském napadení Iránu splnit své slovo nebo smlouvy naplnit a jít jim na pomoc. Čína a Rusko, ale anu. já se právě obávám, že oni potom asi by neměli moc velkou šanci to nesplnit. Ne? Uvidíme, Zdětí, že by se uvidíme. To já, se, já jsem pořád přesvědčený o tom, i když vím, že ti jestřáby váleční mají vypracovaný podle těch počítačových válečných her, že i při globálním jaderném světovém konfliktu by přežilo asi 20% amerických hmm. obyvatel, což považují za přijatelné a vyhráli by to. Takže i to je možné, nehledě na to, že NVO samozřejmě chce onu zlatou miliardu, mimo, mimo tom, no. ale zároveň tam uvádějí, že to chce dělat přirozeným úbytkem porodnosti, včetně chemických, nějakých, co na no, nás pouštějí no. a tak dále. Ale odmítali válku jako takovou. Jo, protože to to oni chtěli mít větry. ten svět neskažený, nezničený. Umíte si no. představit, co by z toho světa no. bylo po vám? No. To by byly ruiny. Mě měsíční krajina, ne, neobyvatelná. ne? Přesně tak. No. Takže takhle no. asi. Musíme. Víte, já jsem no. už v loni před koncem roku prohlásil, že magický rok 2020 bude přelomový. A... a ne takhle. U... Ne, ne takhle. Přesně tak. Mám z toho mm. taky obavy. Uvidíme, jak se no, bude následovat, mm. budeme to sledovat a budeme se o tom povídat. Mm. Mm. Jo, jo, já, já, si potom, já si tam najdu z programu, kdy tam bude pan Kolera, kdy tam bude... V pátek. V pátek, no. V pátek tak, od sedmi. To... No tak jo, tak v pátek poslouchám určitě, ale jinak samozřejmě poslouchám každý den. To je taková moje, jo, taková duše spruha. Jeho. když se dalo říct. <laughs> Protože e, poslouchat ten e, mainstream, to je o nervy. To je opravdu vzdyšení. Já mám nízký tak to zase <laughs> Mějte, <laughs> Mějte se pěkně taky. a zdravím všechny do svobodní rádia. Mějte Pochálenou. se hezky, nashledanou. Tak, vidíte, to jsem ani netušil, že to takhle vypadává, ale to nevím, čím to je. E, tady e, další SMSka tak to chtějí opravdu zakázat. Hamáčku a babiši, kdo vám dal právo potlačovat jakoukoliv snahu českého národa, se umět bránit těm nekonečným řadám pozuby vyzvolených armád Číňanů a Arabů, Evropo. Ne, neubráním se emocím, píše Roman. E, pane Romane, mě, já jsem taky dneska četl, protože já jsem přesvědčil, byl přesvědčen, že se to nebude týkat těchto obran. A tady nich právě z toho gumovostí toho návrhu toho zákona, to okamžitě dneska na těch smyslímech napsali, a já jsem z toho taky špatný. A ještě víc špatný jsem z toho, že to připodepsalo i SPD. A budu o tom hovořit, jak tento týden, ve čtvrtek s Tomem Okamurou, tak příští týden v pátek s místopředsedou braného a bezpečnostního, teda braného výboru bezpečnostně rozdělený s Romanem Výchem. Budu o tom mluvit s našimi hosty i s třeba Ivanem Kratochvílem a Ivo Gecem. Takže a já jsem z toho taky roztrpčen, z tohohle toho nastavového zákona. Tak další telefonát. Dobrý večer. Tak teď to vypadlo zase tady u mě. Tak to je, ano, já snad budu muset koupit nový telefon. Takže ten posluchač, který nám teď volal, prosím, zavolá znova. Já jsem to chtěl vzít a ono to vypadlo. Tak to teď beru znova. Tak, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Sucho, pan z, z Německa. Dovolte mi, abych vám z celého srdce popřál co rok a vůbec celý rok, to Děkuji. tež paní Zikmundové, vašim spolupracovníkům a všem vašim báječným hostům a všem posluchačům Svobodného rádia. Děkujeme. dneska, tam máte takovýto téma Trump USA. Jste hodně sečtělý člověk. Já bych se chtěl zeptat, jestli jsou někde dohledatelné nějaké údaje o tom, kolik američani od roku 45 od Hirošimi to dnes pozabíjeli lidí. Eh, odkážu vám na vás na pořad v archivu to najdete 200 let americké agrese, <těk> kde, píše, kde, se ho, kde hovořím Podrobně ten pán, co mi to poskytl, bohužel už umřel, na tom pracoval 20 let a tam jsou vypsány všechny agrese, včetně obětí. Mm -hmm. Ale můžu vám říct, že od roku 1945 ty počty těch amerických obětí se počítají na desítky milionů. Mm -hmm. Přesně z hlavy to je nevím, to, to... ale je to tam uvedeno. U každé té agrese jsou uvedeny počty mrtvých. Mm. Je, to, je to takový, řekl bych, nebo se to říká taková tragédie, protože to říkával můj děda, ať vleze američan, kam vleze, tak tam tráva neporoste. Je to, měl protože... pravdu. Měl, měl pravdu. Je poradce amerického, někdejšího amerického ministra armády nebo obrany, Donalda Ramsfelda, Tomas, Tomas, je, teď mi to vypadlo, Tomas jako příjmení, tak on dal komuniké s tím, kde uv, napsal jednu větu. Je zřejmé, že tam, kde se objeví bota amerického vojáka, už nikdy z té země neodejde. Ano, to Thomas Barnett. Vznamenal... Teď jsem si vzpomněl, jmenoval se ano, Thomas Barnett. Mm -hmm. A ještě, ten, ještě, jestli můžu naplnit k těm muslimům, protože já teda pracuji v Německu a nemám řidiča, tak jezdím většinou domů vlakem nebo autobusem a můžu vám říct, že od roku 2012, když to, když to srovnám s, s lounským rokem a když jdu domů vlakem v noci a jedu z Flashbuku z nádraží, tak už i ty samotní Němci sedávají v loučkách. A je na nich vidět, že se těch tím přivandrovalců bojejí, protože to jsou vysloveně mladí klapy a jsou, oni chodí ve skupinkách mm -hmm. a na nich není, není zná, že by byli postižený válkou. Ne, Otravujeně. nejsou. To jako ani náhodou. A dřív, když, jsem, když jsem měl z Měchova v roce 2012, tak jsem si tam sedl na lábičku, dal jsem si kafe, s někým jsem si pídu popovídal. A dneska, dneska, dneska jsou tam ozbrojené síly, jsou tam uh, policajti, a i na těch lidech prostě vidět, že jsou z toho nervózní, že jsou z toho, no ano, nervózní, nemůžu to říct jinak. To prostě, mm -hmm. A už jim to taky vadí. A začínají s námi, uh, Němci říkají jednu věc, že jsou cizinci ve vlastní vlasti. No, ale je to jejich to... vina. Víte, je to jejich vina, protože no, si samozřejmě, znova samozřejmě. zvolili Merkovou která Přesně. toto všechno, ta zničila Evropu. A znova ji zvolili. Tak. A jestli ještě můžu na takovej, slyšel jsem takový docela hezký vtípek, je to takový spíš pro pobavení. Vy jste, vy jste se koliká zmiňoval o na Novoty z Řepory. Já jsem slyšel takový vtípek, jako že by, by bylo dobrý hodat do zoologické zahrady do, pavl, do pavilonu do opic. A teď je otázka, jestli by to nebyla urážka opět. Byla. <laughs> to se mi <mě> fakt líbilo. <laughs> byla, byla, ano. <laughs> tak, tak jo, já vám přeju hezký a, a, pohodový večer. Děkuji mnoho, mnohokrát. Mějte se moc, moc a moc a Tak já teď vemu další sms protože jich je strašně moc. Pane Kapale, to je otřesné. Doufám, že američany a nosatý pány stihne trest. Vždy jsem jim fandil, to se ale změnilo. Stát s hvězdou, která je spíš maskovaný pentagram, by arabové měli srovnat dolatě. latě. Už těch jejich lží a nášků mám plné zuby. Škoda, že jim SPD fandí. Asi nemají na výběr. Díky moc vás zdravím, Petr z Prahy. E, já bych nevřekl, že by SPD jim fandilo naopak, ale jediné, co vyčítám SPD, je toho velice málo, popravdě řečeno, tak je to spolupodepsání toho, teda toho zákona o zrušení těch domobran. To s tím souhlasit nebudu a taky, to, taky se o tom budu bavit. Jinak souhlasím s vámi, že to, co dělají dneska ti Američani a oni jsou řízení, řízení těmi nosa, nosatými, protože když vzniknul Izrael, tak ten jejich zakratel Ben Barka prohlásil, že Izrael má před sebou skvělou budoucnost protože bude svými lidmi, měl na mysli bankéři z NVO, řídit spojené státy. A ono to tak je, protože banky řídí státy a patří především chazarům, chazarským židům. Takže to je úplně jasné, kdo to řídí. Tak další telefonát vám. Jenom co se tady. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Jirka Zvaru, VARu, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Pane Kapal, velice se mě líbilo, jak jste rozebral vlastně tu situaci Trump střelil kozla. Jo, protože ve stejném smyslu já to diskutuju na Facebooku a Strašně mě to teda vrtá hlavou, protože se mě to zdá značně nelogické, ale po tom, co sleduju, jak se připravuje odsun Američanů, tak mě vychází, že překvapil Trump i ty jestřáby. Víte, jak se odchází Američanům z, ze Sýrie, jednou tam jsou, po druhé... Ano, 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 ano vím, vím. No a teď Teď to dosáhne tak, že ty vojáky stáhne, nebudou tam umírat ti americký vojáci a, a s těma ostatníma se to nějakým způsobem dohodne. jo, Tak naopak e, ušetří to spoustu peněz. Jo? Samozřejmě, že pan Trump se musí nějakým způsobem tvařit. Jo? Takže to mě napadá stáhnout odevšad americké jo, mm -hmm. Děkuji a e, budu poslouchat. Hezký večer. Hezký večer. Tak k tomu stahování amerických vojáků. Víte, já jsem tady před chvílkou, než jste volal, mluvil o tom, co říkal Thomas Barnett, nebo psal. Oni v podstatě jenom chtěli uklidnit americkou veřejnost, která opravdu američané jako lidi v obyčejní už mají plný zuby toho, že jim umírají synové, manželé, eh, v zahraničních válkách a už po celá desetiletí. A tak to bylo jakoby vstřícné gesto před koncem roku do nového volebního roku Trumpova 2020. A pro mě je taky záhadou, proč právě teď bez doporučení kongresu, jestli je to pravda, aspoň jak to tak psali média, tento příkaz k zabití Soleimani ho vydal. Já se domnívám, můj osobní názor je ten, že on je pod tak obrovským tlakem Pentagonu, včetně vyhrožování osudem Johna Kennedyho, že on nakonec k tomu sáhl. A já se domnívám, že pokud tohleto v podstatě nějak neodtroubí, jestli to nějak, nějakým způsobem rozumně, ono to nejde, ale jestli z toho nějak nevybruslí, tak že to bude mít velmi rozhodující vliv na volby v listopadu letošního roku. On Možná taky jsem četl komentáře, že vsází na, té, na, ty své, na ty své patrioty, kteří tvrdí America First, ale nevím, že i mezi těmito jeho příznivci by byli příznivci toho, aby další američané umírali v další nesmyslné válce a byla by to první válka, pokud se opravdu stane z tohoto toho válka v Iránu, kterou rozpoutal Donald Trump. Protože všechny války do této chvíle, které se vedly za poslední tři roky, tak byly války, které vznikly za Obamy a Bushe. Afganistán tam už je to 18 let, ale, nebo 19 už. Ale on zatím žádnou válku nevyprovokoval, nevedl. Kromě, když nevedeme v potaz ty tomahavky, které lítali na ten uh, kamuflovaný chemický útok, to, odvolali toho hlásili Rusům dřív, takže se to byla sranda. Toto by byla první válka, a já si myslím, že by tím opravdu se spronevěřil svému velikému slibu, kvůli kterému byl taky zvolen, a to ten, že pokud ho americký lid zvolí za prezidenta Spojených států, takže mu slibuje, že za jeho vlády nebude Amerika vést další novou válku. A teď by to porušil rok nebo necelý rok před koncem volebního mandátu. Rozum mi to nebere. A myslím si, že to je pod příšerně velikým tlakem. Tak. Zvememe další sms -ku. Zajím, pane kapele, vás i posluchače Svobodného rádia. Děkuji za váš neotřelý náhled na blízkovýchodní krizi. Domnívám se, že USA chtějí vyvolat válku na cizím území a myslím si, že jim jde hlavně o to zničit Rusko, protože jsou posedlí studenou válkou minulého století. Šťastný nový rok všem. Těším se na názory Martina Kolera, Moravá Krené. Já se taky těším, co tomu bude říkat pátek Martin Koler, ale hej, jinak. Spojené státy, já už jsem tady taky dneska o tom mluvil, znova to zopakuji, Spojené státy od roku 1865 v podstatě nikdy nevedly válku na vlastním území. Posledních 200 let válčili vždycky na cizím území. Američané jako lid, jako národ nemá žádné zkušenosti s tím, co to vypadá s životem ve státě, v městech, kam padají bomby, kde se válčí. A proto válčí američani vždycky vedle svého území. V současné době to je o to horší, že díky novým zbraňovým systémům už není bezpečná ani ta Amerika, protože tam spoustu rachejtlí i z Ruské federace, z Číny, konec konců i z toho Teheránu, dolítne. Takže to Rusko, to s tím souvisí. Já už jsem to tady říkal na začátku, že podle doktríny, staré doktríny, platné 200 let, tak ten, kdo chce ovládnout svět, musí ovládnout dvě centra. Střední Evropu, aby si vytvořil předmostí na Rusko a pokud možno za podpory celé zbývající západní Evropy a druhý to Srdce světa, tedy Blízký a Střední východ. Oba dva tyto neurologické body ovládnutí světa mají američani obsazené. Podívejte se na mapku amerických základen. 167 základen je v prstenci kolem Ruské federace. Mají své vojáky přímo na hranici k Ruském poválsku. Poláci jsou připraveni se na ně vrhnout. A teď tedy to rozjeli na tom srdci světa v tom Iránu, teda na tom blízkém a středním východu. Ale znovu opakuji, já se nedomnívám, že by to mělo víc ke globálnímu konfliktu. A nerad bych se mýlil, ale to by znamenalo, jakmile to vypukne vážení, tak bych všem doporučoval, když už by to dopuklo, nedej bože pro boha, dát si skleničku vína a zapálit si cigaretu. Víc času Mít nebudeme, protože Česká republika tím svým nesmyslným vstupem do NATO je pro Ruskou federaci nepřátelským státem a jsou na nás namířeny rakety. Eh, dobrý večer, teď se z jiného ranku, vážený pan, kale, eh, pane Kapale, co si myslíte o tom teroru Evropské unie s čipováním psů? Připadá mi to jako příprava, test na plánované čipování lidí. Nemá to absolutně žádný smysl. Musí se očipovat i staří, slepí, hluší psi. U nás jeden pes 700 korun. Podle mne to souvisí i s přicházící islamizací, aby odradili lidi od chování psů. Jiný význam to podle mne nemá. Jen další buzrace. Zasraná unie. Přišla jsem až teď, tak jsem asi mimo dnešní téma. Tak se nezlobte. Děkuji. Hezky večer, Eva Tišnov. Paní Evo Stišnova, řekla se to všechno tak, jak to je. Ano, čipování psů nemá naprosto žádný smysl. Pokud neveme potaz ten, že těch psů je u nás ohromné spousta. Ohromná spousta. A pro ty veterinární stanice to bude znamenat velikánský příjem peněz. Protože neexistuje žádný centrální kartotéka, čipovací nebo elektronická, která by to mohla sledovat, takže to je to naprosto zbytečné. A je to jenom další vypuštěný balónek k tomu, aby zase daleko větších finančních sankcí začali čipovat lidi. A ono, my bychom se tomu nevyhnuli. I kdybychom řekli, já to radši zaplatím, ale nechám se čipovat. Jenomže ono to je jako s tím zákonem, že musíte pustit na požádání pracovníky obecních a městských úřadů do bytu, aby zkontrolovali to niště. čím to píte. Když je tam nepustíte, je to 50 tisíc pokuty. Když za 14 dní tam přijdou a vy je tam nepustíte, je to dalších 50 tisíc pokuty. A tak to bude i s tím čipováním lidí. Máte naprostou pravdu, je to test na čipování lidí. Jinak to nemá sebe menší vliv. A jenom to odradí další lidi od toho, aby si pořizovali psy, protože muslimáci se jich hodně bojí. A druhá věc je, jsem zvědavý, jak budou ti piškuntálkové, kteří tohle vymysleli, kontrolovat na vesnicích horní dolní, jestli ten pes je očipovaný nebo není očipovaný. To budou chodit po barákách jako gestapo, anebo jako inkvizice. Je to jenom další oblbování a zašlapávání lidské svobody do bahna. Nic jiného to není. Ohromná chyba byl náš vstup do Evropské unie. A já teď budu plakat nad rozjetým mlíkem, ale já s Karlem Jankem jsme to věděli a to jsme zdaleka nevěděli všechno a varovali jsme v besedách, aby lidi nehlasovali pro vstup do Evropské unie. Bohužel nás, kteří jsme to od samého začátku odmítali, tak bylo velmi, velmi málo. Tak telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Halo. No, slyšíme se? Asi se neslyšíme, můžete hovořit. Od samého začátku odmítali, tak bylo velmi, velmi málo. Tak, telefonu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, já vás slyším velmi dobře. Stište si prosím rádio, stižte si prosím rádio a poslouchejte Ahoj. telefon. Tak se neslyšíme. Taky mi líto, ale nějak, se ne, nějak to nefungovalo, neslyšíme se. Tak eh, další vemu sms -ku. Vem mu ještě telefon tedy znova, jestli se uslyšíme. Tak dobrý večer, slyšíme se? Halo, slyšíme se? Já vás Slyši. slyším, hovořte. Dobrý den, tady Julie. Já poprvé bych vám chtěla popřát všechno nejlepší do nového roku, hodně zdraví a štěstí. Děkujem. A chtěla bych reagovat na to, jak jste mluvili o tom čipování psů. Já jsem možná byla blbá, jo, ale já jsem si pořídila Yorkshirka, on teda mi zemřel v roce 2014 a bylo mu 13 let. Ale jelikož byl papírový, tak jsem si ho nechala čipovat a měl jsem, k němu jsem dostala takovou kartičku od Národního registru zvířat. A bylo mi, byl, mi, i pojištěný, když někomu by udělal a byl něco. A bylo mi řečeno, že kdyby se mi ztratil, že ohledně toho čipu, že by ho našli. Nikdy jsem to nevyužila, nevím, ale vím, že když zemřel, tak jsem ho musela i ohlásit. Ano, ale já jsem četl zase zprávu z nějakých kinologů o tom, že se zajímali o to, jestli bude existovat nějaký, nějaké centrum těch čipovaných psů, na který by se mohl obrátit, ten, kdyby se to ztratilo. A bylo tam odpovězeno, že, že, to neexistuje, že nikoliv. A pokud to bude existovat, že to bude soukromá uh, iniciativa, soukromá firma nějaká. Ježiš, tak už to by bylo asi zrušený. Já vím, že tenkrát to bylo nějak i ve spojitosti s generali. Je to mm -hmm. takový složitý, ale je tak, že mi umřela 2013, narodila se 2000, jo. Takže v roce 2000 v životě jsem to dělala. Jo, jestli, jo, v životě jestli. jsem mi nestratila, v životě jsem to nepotřebovala, kartičku jsem měla, peněžence, kdyby náhodou něco a když umřela, tak jsem ji odhlásila. Víte, jo. ono to je úplně by stačilo, když bych se při zaplacení poplatku za psa dostala známka a tu by si mohl ti z těch psů zaplatit zvlášť, taková měděna s vyraženým číslem, které by bylo evidováno. U toho Vím, obecního... to jsem musela mít stejně, protože no. to byl evidovaný pes, jako že jsem tady na, na tom místním na, výboře platila za něj ročně. Takže tu známku jsem musela mít stejně, i když měla ten čip. No právě proto je to zbytečné no, mít to, čip. Mně to přišlo taky jo. No. Ale tenkrát to byl Národní registr zvířat. Takže mm -hmm. nevím, co co, co co s tím vzniklo, co se s tím stalo. No, jestli to bylo někdy v roce 2000, tak už to neexistuje. No právě, Ani. no já jenom měl takovou poznámku. No, já možná to mělo smysl, a dneska opravdu asi ne, no. Ne, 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 já Když jsem to četl asi takhle. Kdyby to bylo registrovaný. Já tak jsem přesvědčený o tom, já jsem přesvědčený o tom, že tyhle ty známky, jestli to ještě pořád platí, já nemám psa, tak to nevím. Platí, eh, platí. Platí, no tak ty stupně stačí. Protože ten pes, když vám uteče, já nevím, Hradci Králové, tak eh, na tom městě ty policajti mm. by to věděli. On určitě neuteče, eh, já nevím, do Brna, že jo? Takže je to no, jenom, no, podle no, mého názoru, no. je to jenom buzerace lidí, vytahování Mušný peněz z, od lidí. No ono to bylo drahý, no. No právě. Právě. No, bylo to drahý, tak je fakt, že já, jak jsem jí měla, ona byla malička, celý život měla kilo 90 a, 20, a byla by 26 cm, to bylo fakt... Já měl, je znám, bylo... je, moje vnučka jo, má takže, no, takže, jako, že i dost mě stála, dost jsem na ní šetřila, tak, hmm, hmm. abych si mohla pořídit, tak jsem na ní, tak jsem udělala i takový to pojištění, kdyby někomu ublížila, jasný, nebo jasný, někoho, jasný, ano, všechno možný, no, ale tak první pejsek, člověk byl neskušený, tak to mi kde nabídli. Já taky vám taky, moc krát děkuji za zavolání, ale musím dát prostor dalším. Já taky. Jo? Mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou. Tak já vám teď rychle... Eh... Další SMSku, vážený pane Vladimíre, vždy, když vyjdu z mého domu a vydám se na naše krásné náměstí, říkám si: Tady je klitamír, mír, žádní muslimové a černí. Ale jak dlouho ještě, píše paní Marie? Eh, pokud jste ve městě, paní Marie, tak eh, podle toho, jak to vypadá v západní Evropě, tak ty muslimové se pomaličku tam už nasouvají do měst, které mají okolo pět tisíc obyvatel. Zatím se nenasouvají na vesnice, na samoty, tam to pro ně není nic, ale ti ostatní města už jsou, toho, jsou tím postižená, takže záleží na velikosti toho vašeho krásného náměstí. Tak já vemu ještě ty sms eee, Tady Radka mi píše, já ti dám Ivanu, Vladimírku. Já to byla. Všechny vás moc zdravím. Válka nebude, Radka Hladíková. No, když by si Radko měla pravdu. Tak a teďka vemu, teďka vemu uh, Pepu ze severu. Pepu, já vás zdravím a prosím o stručnost, protože tady je hodně SMSek. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, kteří vydrželi. <laughs> a uh, já jenom v těm psům. Já mám uh, 9, 9 roků starou konečku, když a čipovat ji zásadně nehodlám. Ani do sebe žádný čip dávat nebudu. A já jsem člověk, který rozhoduje o tom, komu ten čip bude patřit. A e, jestli tady měsící někdo na vesnici a bude poměstí 20 tisíc, tak ten policajt si to nedovolí, prostě na té vesnici. Takže tady ještě funguje ta lidskost a v těch městech, od Praža, Praža, Praha a tohle, to, to, ty lidi tam jsou tak zdegenerovaný a čím, čím, blíž Praze, tím větší blbci. Ale my jsme Češi, ten Žižkův, uh, Žižkův uh, jak se mu říká, odboj a my se nedáme. Děkuju ten moc a země... krásný pořád dneska. Dejte se, Dneska tak já vedu tady já mu další sms -ku. Ehm, to je hrozně dlouhý. No. Dobře, že pane kapole, mám vás rád pro vaše vlastenectví a urputnost pravdě. <těk> Již dávno po zvolení Trumpa některých jeho krocích, které jste odsuzoval, jsem vás upozornil, že neděláte dobře. Myslím, že je vhodné i pro vaše skvělé vlastenecké rádio pouze uvádět světová fakta a netvořit světonázory a nechat to vývoji nebo na posluchačích. Dle mého názoru nemohlo dojít k tak šokujícímu zásahu USA bez vědomí nejen Izraele, ale i Ruska a snad i samotného Iránu. Prostě se vymknul pod kontroly i vlastních chlebodárců. Irán teď může vesele likvidovat nepřátelé Trumpa bez ztráty kytičky. Nikdo z nás nemůže vidět do her elit velmoci, ani pan Pjakim vám to nepoví, i když ví o hodně víc. Hezký večer, Pavel Sturnova. Tak, pane Pavel Sturnova, Eh, novinařina a takovýto pořady jsou také o tom, že zde vyp říkám své názory a své vidění světa. Eh, a své vysvětlení, podle mého soudu a názoru, těch problémů. Eh, odsuzoval jsem některé kroky Trumpa stejně tak, jako odsuzují tento krok. A o tom, že by to bylo eh, toto udělaný s vědomím Iránu, pane Pavle, umíte si představit, že by některý stát si nechal záměrně zabít svého nejoblíbenějšího člověka, protože generál Sulejmaný byl v Iránu populárnější, mnohem populárnější než prezident Ruhání a byl téměř, téměř na takové úrovni popularity, jako nejvyšší, nejvyšší, náboženský vůdce této islámské země a je Žádný stát by si toto nenechal udělat, protože to je pokoření tohoto státu. Američané tím, že mu zabili generála Sulejmaního, pokořili Irán na nejcitlivějším místě. To by žádný stát a žádný politik nedovolil. Takže já si myslím, že to tak není. A o panu Pěkinovi, že tady ví o hodně víc než já, já se s vámi o tom nepřu. Já Valeria Pjakina neposlouchám a vysvětlím vám proč. Protože to je, pan Pěkin je skvělý analyzátor nebo analytik, ale je příliš jednostranný, podle mého názoru. A tak jsem ho přestal poslouchat. A jestli ví víc nebo ne, je mi to úplně jedno. A jestli se vám moje analýzy nebo moje názory nelíbí, tak mě nemusíte poslouchat, to je jednoduché. Tak... Dobrý den, pane Kapale. 200 let terorismu USA vyšly i článkem na serveru. Hezký den, ze v Pešek, Jižní Čechy. No, vidíte, to jsem ani nevěděl, že to taky vyšlo někde. Tak, poslední SMS-ku protože už je hodně hodin. Dobrý večer. S panem Pilcem jste hovořili, co by bylo po jaderné válce. Jako mladíček pamatují velkou hysterii, když USA zavedlo tzv. neutronovou bombu, která měla působit hlavně na živou sílu a omezit škody na infrastruktuře. Pamatuje to a pokud by takovou jadernou zbraň měli, nekalkulují hlavně s tím. Děkuji za názor a ještě viděl jsem, že jste četl mail o tom, jak vás špiní na YouTube. Reagoval byste i na to? s pozdravem Jirka z Pardobic. Já jsem na to reagoval, už hned jak to vyšlo, a řeknu jenom jednu věc, já se o nich nechci, o těch lidech bavit. Podívejte se, většina názorů, které tady z Nasobodném rádiu zaznívají, jsou názory našich významných hostů, špiček ve svém oboru v naší České republice. A kdo tam sedí? Neznámí lidé. Naprosto neznámí. nímandi. Kdo má lepší informace? Kdo má lepší rozhled? Respektovaní analytici, významní politici, europoslanci, poslanci, senátoři, a nebo nějaký člověk, který tam nemá jediného takového hosta a ty své názory a výblitky tam říká jenom sám? Tady je ten rozdíl. Já bych mohl na ně nakydat kýbr špíny, ale teď mi za to ani nestojí, pane Jirko. Tak a co se týče o té neutronové bombě, tak dneska je tady daleko lepší zbraň, která by neničila infrastrukturu, ale zároveň by ve velikém okruhu vycucla kyslík, takže by v podstatě ty lidé popraskali tím pod tlakem. Jenomže Tyto bomby, stejně jako ta neutronová bomba, měla omezený, omezený rozsah. A jak víme ze světových médií i podle vojenských analytiků, tak pořád největším varováním pro rozpoutání globálního konfliktu jsou klasické jaderné zbraně. A nejsou to jen ty tzv. mini jaderné zbraně, který, o kterých eh, americký ještě třeba by hovořili, že by to mohla být omezená jaderná válka, depak. Jsou tady i mnoha megatunové bomby, které například na New York by stačily takové bomby dvě nebo maximálně tři. A byl by totálně zničen, srovnán se zemí, jako byla Hiroshima. Takže ano, tyto bomby, které by zachovávaly tu infrastrukturu, existují, ale myslím, že by jí došlo, pokud by se to, nedej bože, spustilo, tak by došlo na ty klasické, ale v pátek si o tom můžeme popovídat s panem Kolerem. Ten o tom bude mít určitě větší povědomí než já, protože to je odborník. A to je právě o tom. Já tady můžu říct svůj názor a taky to jako svůj názor prezentuji a na názory odborníků se ptám právě těch odborníků. Takže asi tak. Vážení přátelé, to je dneska ode mne všechno. Já se s vámi loučím a zítra se tady za prvé v 17 hodin si poslechněte další část čtení druhé nebo další skvělé knížky Petra Hampla Postivoc a kreativita a od 19 hodin si budu nejen o Iránu a vraždě Sulejmaního, ale i o Senátu a nadcházejících senátních volbách povídat se senátorem Jaroslavem Dobravou. Ze studia Beta vám přeji dobrou noc a pustíme si na závěr písničku pokuje, co by se mohlo dít, kdyby nedej bože vypukla válka. Já si to moc nepřeju a bojím se jí.